pražští obchodníci nebomaleným způsobem rozhlašujou po celém kraji, že tady nemají konkurenci, tak já si myslím, že by náš první počin měl být takovýho rázu, že bychom je srazili na kolena. Myslím umělecky. A proto se domnívám, že bychom měli hrát přímo Psohlavce. Psohlavce, Slovikár! Výborný, jsem pro. Poslyšte, neměli bychom si radši vybrat něco lehčího? Ono to chodské huha, he? To není žádná legrace, zvlášť pro ochotníky. Teď to není ani dva roky, co Hrádecky dávali Psohlavce. Jestli je máme něčím, jak tady řekl předseda, srazit na kolena, umělecky, že jo? Tak tím samým. Teď to jejich představení nemělo šťávu, akorát věhlas. Kozina ulomil šibenici a spatým zámek. Já jsem pro Psohlavce. Přátelé, proč tahle řevnivost mezi dvěma obcemi? Členové Hrádeckého spolku stáli přece vždycky na straně pokroku a myšlenkové svobody. Z jejich podnětu byla například uspořádána oslavná vzpomínka na mistra Jana Husa. Tuším 6. července 1869 s mohutným průvodem ke hradu Kameni, kde byla zapálena veliká hranice. Hudba zahrála píseň Hranice vzplála a zpívala se i česká národní hymna. Ochotníci, místní hudební sdružení a tuším i sládek místního pivovaru, který pro hranici dodal dříví z opotřebovaných sudů, ti všichni byli za tuto demonstraci rakouskými úřady pokutováni a potrestáni vězením 48 hodin, četl jsem to v jejich kronicích. To je všechno hezký, to víme taky, ale já nevím, proč tady v Dražově máme se pořád bavit o Hrádku. Kdo je pro Psohlavce? Já mám taková věc, musíme něco udělat s týma kanabany. Nehoří to, kouří to, smrdí to. Tohle tom čoudu byste mohli hrát čerta na zemi! Tak hele, pět knížek objednám a ostatní rozepíšeme jako vždycky. Jo, jo. Tak dobro. Předsedo. Jo. Co myslíš? Mohl bys mi dát toho Kozinu? Kozinu? No to jsi přece mladej. A potom nemáš ten patřičnej hlas. Když já bych chtěl tady se ukázat před Mařenkou, viď? No uvidím, co se dá dělat. Ale před mě ani buk. Dobrou noc. Dobrou. Mařenko, co bys chtěla hrát ty? Já nic. Počkej, holka jako kytka, pojď sem, kam utíkáš. A nechtěla bys si nic hrát? Třeba až si zvyknu. Ale mohla bych vám zatím napovídat z boudy. Tam se nestydím. No to jo, to mi suflera, to mi budem počepovat, a jak? Efeberg, řekni ještě něco. No co? Otec Němec, matka Němec, já, ta čeština mi furt nepasuje, no. Ale teatr, to já rád budu, to jo. To jo, to jo. Taky budeš hrát teatr, a Lomika já přímo. Jo. Dobrou noc. Na zkoušku, to víš, že jo. Tak nezapomenou, zítra. Dobrou. Mařenko, půjdeš se mnou po zkoušce projít? Já nevím. Podle toho, kdy to skončí. Nechte toho šuškání tam a ten sedmý výstup si vezmeme ještě jednou. Mařenko. Tak jedeme, skvíč. Šup, do strany se rozdělí a jedeme. No. Nechte mě, puste! Přeci se zanechám okrást! A nebudu mlčít, kerakta nemá tvář! Počkej! Toto už vyřízeno! Cože? Byli jste v Hlinovackách? A co je zlýpo? Co panští? Však jsme dali ten kocůrum panským, dali! Jene ty spůl! Mařenko, tak můžu na tebe počkat? Tiše potom! Tiše potom!
Meč Hančí, muselo to být. Meč Hančí, muselo to být. Hele, Kru, a co ti udělali? Přinesu náčinek. Nenaříkej, Hančí, však jsme jim to randali. Vyhubalovali. Ale Lojzo, sakra! I ten tvůj jiskra nemá žádnou jiskru. Ty hraješ doutnář a ne jiskru. Ty ti kuňkáš člověče jako na pořbu. Z toho musí být cítit radost. Rozumíš, poslechni si mě. Ty hatěkali, hupalovali. No to se rozumí, tam hatěkali, hupalovali. No jo, teď hupalovali, ale potom hupalovali chodové. Ale to teď, počkej, to přece teď chodové ještě nevědí. No jistě, no tak, hlavně hupalují ty, máme za 3 dny premiéru. No. Tak šup. Mazenko, tak platí. Já nevím. Co ne? Hupaluj. Ty hupalovali. Přípková čakana, bílá posvícení. Přátelé, je to v troubě. Byla tady efemérová. Jejich starý se nemůže ani hnout. Nemáme novinkara. Prosím tě, jak si ty předpremiérový vtipy pitomí? No a co mu je? Leží v nemocnici, spadnou z fury a zlával si nohu. No, a je zdravé, nebo co? A co, kdybychom se... Co kdybychom se obrátili o pomoc na Hrádecký? No, my jsme tam se Strýdou na Psohlavcích byli, ale Lomikara měli báječný. No, no počkej. Ale jo, ten Lomikar byl docela slušný. Já vím, slušný. Taková ostuda. Budeme mít Hrádeckýho Lomikara. No bože. No co se dá dělat? Zítra jeden, no. Ty jsi mi včera utekla. Nevěděla jsem, že na mě čekáš. A když jsem ti to říkal. Já zapomněl. Dobrý den. Dobrý den. To nám to zavařil ten Effenberger, co? Myslíš, že budeme hrát? No proč ne, Franta? Co Franta? Jaký když Franta? Ten Lomikar z Hrádku, ten bude ještě lepší. Počkej, ty ho znáš? Byla jsem přece se Strejcem na Psohlavcích a viděla jsem ho hrát. Strejce. Aha. A jinak ne. Jinak ne. A to jsi mohla jít rovnou s předsedou a s Karlecem. A tebe by třeba dal? Oni už jeli. Když to vemeš humnama, tak je dole na silnici ještě dohoníš. A víš, že jo. Nahoj to k nám. Mařenku. Dobrý den, Mančo. Dobrý den. Počkejte! Počkejte! No pak je, co se děje? Kam upaluješ, Mařenko? Já! Když nám nebudou chtít pomoct, tak je obněčím slzama, ne? Láska k umění. No, tak pojď. Jenom ta láska k umění? Tak je. Mezi všemi spolky, které pořádali kulturní, tělovýchovné a zábavní podniky, zvláště vynikal náš spolek divadelních ochotníků, který byl založen už v roce 1812. Vám jsem jezdil, myslím, za mladá Erber, víš? Samozřejmě. A taky si tu vybral za manželku dceru bývalého hrádeckého purkmistra. A jeho hra měla u nás premiér. Hrám tady má čas starý ohryšu kachlíkový kamna a říkal, že jezdit do Dražova se mu nevyplatí.
Tak si prohrála, Mařenko. Nechce. Zajeďme tam za ním. Teď je to jenom kousek. No, když myslí... To bude zbytečný. Když řekl, že ne, tak nepůjde. On je paličák. Tamhle už to je. Aha. Tak, Mařenko, teď to bude záležet hlavně na tobě. A co kdyby mu opět zadala kamna? No, kachláky by táhli a on by si viděl nějakou tu zletku, ne? To je nápad. Karlíku, jeden. Jeden, Karlíku. Je. Víte, to máte těžký. My už jsme to rok a půl nehráli. Koukejte, abyste tam nejezdil tak zbytečně, tak jsme se dohodli, že vám zadáme postavení kachlových kamen u nás v hospodě. A při těch zkouškách byste si to jako pokouknout. No tak to už je lepší, ale myslíte, že já si ještě něco pamatuju? Já bych vám to házela z boudy. Naše nápovědka Mařenka. Fanda Bucek jménové. Já vím. Vy jste byl moc krásný, lomikar. No tak, když mi trochu napovíte, sám se za ty dva dny taky něco naučím, jo? Tady je knížka. Ne, ne, já mám svoji. S těma kamnama to platí. No, samozřejmě platí. Mařenko, rozhodni nás. Začněte. Ve jménu jeho milosti svobodného pána... Já vím, teď správce, koš čte můj výnos. Já jako lomikar na to říkám... Slyšeli jste rozkaz nejvyšší, radím vám, abyste poslechli. Ale to přece... Počkat, to se mi nějak nelíbí, když přece... Počkej, no ovšem, koš mluví až po lomikarovi. Prosím vás, nepleťte mě, proč jim se to 3 dny práce mi stojí? Ale co jste se to učil, člověče, lomikar jasně začíná. No jo, pane, ale tady lomikar říká, kdo je ten chlap se zavázanou hlavou? Teď to je úplně jiná hra? No počkejte, počkejte, sakra. Pozor, strejdo. Hrajeme vůbec psohlavce? A co je? No. Jo, Švejdův divadelní sborník, svazek 110. Ale promiňte, vyhrajete tuhle dramatizaci. No. Proč ne? No já myslel, že jste převzali růžičkovou úpravu, tak jak jsme ji hráli my. No, ale co pak? My musíme hrát tu vaši dramatizaci, kterou jste hráli v Hrádku, nemusíme. Jo. Tak tu vaši dramatizaci, tu jsme odmítli jako první. Už ten konec, rozmazaný. Ošklivej. Pitomej. Lomikar umře a těch řečí tam kolem, je to strašný. No, my přece můžeme mít svou vlastní úpravu. Ale no jistě, pánové, na to máte právo. Ale podívejte se, no třeba tady. Chodové zírají oknem, jak lomikara trefí mrtvice. No co by nezírali? Prosím vás, vy si myslíte, že takový pán bude bydlet v přízemí? To je přece nelogický, ne? No, proč by... No. To je taková umělecká zkratka. Blbost je to! Žádná umělecká zkratka! Ty to můžete hrát akorát vy, Dražově! A já sám jsem osobně přijdu udělat vola. Franto, tak to snad by stačilo, ne? Máte tady tu svou úpravu? No tak, já bych mohla napovídat sobou knížek, ne? To já nepotřebuju, já to umím naspaměť. Tak to už se dohodněte, jak chcete, ale začít musíme teď hned. Nebojte se, udělám, co můžu. A když nechytíte text, tak prostě budete vyhrávat bez slov. A slíbíte mi hubičku? Na jeviště!
Žirn, marš! A o tu těch majestátech, však páni sami dobře vědí, že ještě platí, platí a budu platit. Kdo neuposlechne, bude pokládán za rebela. Je to jinak. Je to jinak. Platí a budu platit. Kdo neuposlechne. No je to jinak. Je to jinak. Vy jste rebelové a bužiči. Všechno je to jinak, abyste věděli. Je to všechno jinak. Hle. Mé dávné přání. Přišla jsem vás, milí, upomenout, abyste se šetřil a šel si odpočinout. Polibina spát. Co? No polibina spát. Abyste se šetřil a šel si odpočinout. Je to jinak, tuhle nelíbám. Ale jen tak na jevišti políbit a spát. Abyste se šetřil a šel si odpočinout. Hle, mé dávné psání! Mstít se, trestat, zapálit, podpálit, mstít se! Kratičku, klid! Přivejte je sem! Prosím, vaše výsosti. Tenhle chlap se zavázanou hlavou je kozina. Tenhle chlap se zavázanou hlavou je kozina. Tenhle chlap se zavázanou hlavou je kozina. Kozina milosti. Ach, ten, a ještě se tak drze dívá. No. Ten huncut jeden chocký, spupná láje a huncuti jste všichni, huncuti! Co hlavna dává? Kam nás? Hradecké jeden. Si přece nemusíme nechat líbit. Boj by jo, uražbo. Kanáři! Popravit! Okamžitě popravit! Začni. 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 Tak začni. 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 Neberte mi muže, hoděte mi tátu. Staň, Hančí. Nemohu změnit rozsudek. Nezdržujte spravedlnost. Nezdržujte, už měl dávno viset. A ty chámové selští s ním. To jste si vybrala muže. To je ale jinak. Pomsta bude sladká. A ho přerazím! Všichni budete viset! Teda u nás jsme to hráli jinak! Franto! Lomikare, lomikare! Do roka a do dne budeme spolu stát před sudnu stolicí boží! Hysa ukáže, kdo z nás! Káto Můra mi sedí na prsou. Káto Můra mi sedí na prsou, ech ty kozino, zdá se mi, že umírám. Buben, bubnujte, ať neslyším.
Co, buben? Maxi, otevřte okno a zavolejte doktora. Ach, to můra mi sedí na prsou. Zdá se mi, že umírám. Lomikare, zvutě na boží sůd. To je jinak. Padněte a mlčte. To je jinak. Padněte a mlčte. Ech mi hucuti, však já vám ukážu. Lomikar umřil, na jej. Mějte rozum, hrál jenom jinou úpravu. Mějte rozum. Lomikare, Hradecký, já tě přerazím. Stalo se vám něco, Františku? Ale něco mi spadlo do oka. A co? Vy, Mařenko. A tak Mařenka pomohla Lomikarovi dostat se ve zdraví domů. Netrvalo dlouho, my Dražovský jsme přišli o nápovědu a Franta k manželce. Tak Hamla u nás v hostinci Franta nepostavil. Ale na svatbu jsme mu šli všichni ochotníci z Dražova i z Hrádku a divadlo hráli v obou obcích taky dál. A ještě dlouho se povídalo, kterak Dražovský chodováci pobili Lomikara.